Tak. 30 zhruba, to nevadí, úplně jedno. To je jenom příprava. RTCZ, ten je novej, že jo? To má tak od včera, podle mě, se mi zdá. Hej, hej, včera jsem mu dával darček. Jo, je? To je To je dobře. ten, čo jsem ti tuším spomínal, nevím, či tebe, alebo developerovi, že jsem mu dal do čestý Shulker Box a reálně ho tam nechal. Jo. Iba ho presunul do druhého slotu a nechal ho tam. Je, si malinko kopnul navíc, on desit. Jo. Já pak zkusím updatenout ten modrit, nebo jak se to vyslovuje, ten launcher. A nebo si to pak zkusím předělat na peříčko. Udělat si nový profil a naházím si tam ty mody, co mám optimalizovaný, ale musím nejdřív vlíct do složky, takže to udělat ručně, což mě nebaví. Pamatuješ, když byla 1.46? To se jo. Ty krás, to bylo práce, hej. Já bych se možná ani k Minecraftu nedostal, ale pak jak jsem začal natáčet videa a první už lepší streamy, tak jsem potkal hodně dobrý kluky, že jo. A přes rok a půl mě přemlouvali, já říkám, co to je, já kostičky nehraju, víš co. To přestává, no. Mám historický video s nima. Jsem to pojmenoval kotelník. Já říkám, a co, jak se, kolik toho tam mám dát? Tak, aby to nechcíplo, aby to hořilo. Říkám, to, pak přišel majstr, víš, jako s přezdívkou a povídá. Ne, masere, to si moc přetopil, to by mohlo bouchnout. A ty jsi mi neříkal, že by to mohlo bouchnout. Já dělám kotelníka, za sebou mě chtěli. Prostě prdel. Hráli jsme lolko ještě když začínalo, už jako bylo, už běhalo normálně, že jo? Dokonce jsem udělal takový troll video. Je to i hudba, jo? To jsem začal vlastně už trošku i s hudbou ze svojí vlastní, protože mě štvala licence na YouTube, že mě pořád porušení autorských práv a že to není moje. A přitom... Ano, ano. No. Poznám, to má se retež občas. No. Já jsem rád, že se nevracej bloky. To je škoda, že to nebylo přes ten stream celý. To bych měl... Věřím. Hold, vychytáváš si také časy, keď zrovna nikdo na serveri není a vtedy se najviac testuje. No, a dokonce dvakrát, než jsem ještě začal streamovat, tak prej server se restartuje v údržbě, takže tady musel být ten, že jo, developer. Ty restarty jsem mal na volného, na svědomí já. Jo. Aha. A teda byl ještě před polnocou. To už bylo ráno, no jeden byl před půlnoce a pak byl nějaký pozdějec. Momentálně něco tam bylo, já už teďka přesně nevím, ale vím, že jsem se nemohl napojit. Říkám, no tak fajn, to je. Jo, údržba serveru, takhle. No, tak to potom něco opravoval po mně. No. To byl to asi ten shop, že jo, ten obchod. Že? Může být, ale tak jsem ho dneska opravoval až já. Tak on má hodně práce kudák. Já to chápu plně, že jo. Každej toho... On do toho robí nominy na svom serveri, víš. No, on to není jen tak.
Teraz povedal, nech mu dám pokoj tak do 1. prosince, že potřebuje dokončit ono svoje věci. Takže stačí, když takhle, když na něj budeš extrémně na developera, když budeš crazy, přestaň kopat, podívej se na mě. Když developerovi dáš jako ten pokoj, jo, tak na Vánoce ho požádej, udělej mu radost. Co ty na to? Je tak. Když tě tak, tak když tě tak slušně prosil. Ty vole, já mu platím ještě, aby toto, aby mi odkladal něco. Tak, tak. Takže, já bych řekl, že chodba by stačila prozatím. Mm-hmm. Jo, a já teďka zase nic nevidím. Já jdu zpátky. Tady uděláme pruhovanou chodbu, bereš? Jako pruhovanou zase? Dvoubarevnou. Mám stříhat ovečky, jakože, alebo čo? Ne, dřevo, briky. Jo, tak ještě klej mám jít sbírat. Ještě jak? Nether briky do toho, tak jo. Ne, briky, stone briky, pardon. Tyve, takhle mě trolej, dej. Dobře jsi mě vychytal, jo? Já rád chytám za slovíčke. No. Ale ty jsi mě to potrhl s podlahou, pane. Tak tak. Já ji hnedka opravím, neboj. Ale... developer se mi pojil. Ahoj. No vidíš, už mě přeskakují písmena, protože mám vyplý světlo. Tak. Počkej, co já to mám? Stony, dobře. Stone bricky. No tak, takhle to nepojede teda. Jsem vyšel ze cviku. Já jsem si říkal, proč mi to nejde, já už byl na konci. Ano. No, hele. Normálně Minecraft mi řeklo. Hele, normálně Minecraft mi řeklo. Jo, to mi nebudeš věřit. Když jsem tady vyskočil mi blok, jo. Tak dívej. Víš, co s tím udělám? Nevím. Jsi, tu jsi. Tady jsem. Je, teď jsem ujel špatně, tak vedle. Je to jo, tak. Zase ty jeho ornamenty tady. Tak, hotovo. Předpřipraveno. Tady bude takový dovchod. Jaký ornamenty? Já jsem myslel, že tam jdeš robit nějaké hadíky nebo něco. Ne, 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 Minecraft mi udělal to, že jsem položil blok navíc. Prej, hele, to prostě tam přede mnou byl jeden blok, tam to nepoložíš, položíš to na ten, co si položil za ním, že jo. Tak tam bude vchod, no. Nevadí, to se vsákne. No teď jo, hora je dost velká a potřebujeme hodně prostoru. Já si pamatuju, že v nějaký sérii jsem bydlel v nějaký hoře. A taky když jsem hrál s těma klukama, jak jsem ti povídal, tak my, masére, potřebujeme zrovna udělat velký prostor, protože tam pak byla nějaká stavba. A oni mi dali enchantovaný nějaký speciální krumpáče, nevím, to je efficient, plus ještě něco, jo, rychlost kopání, že jo, něco takového bylo, ne? A já jsem měl volno, já měl vlastně dovču. No tak jsem se nudil. Prej. Za jak dlouho jsi skopal tolik ty hory?
Říkám, no, ty za 4 hodiny nebo za 6. Jseš blázen! Říkám, tak chtěli jste to mít hotový, ale byli jste utahaný, že jo, kluci? No a to jo, ale... Pak mi došly krumpáče, tak jsem si musel vyrábět kameny, jo. Jsi nemal železo. Ne. Vždycky jsem vyplácal, měl jsem i diamantový a všechno tam došlo. Prej, kdyby ti došly krumpáče, jak si tamhle dojdi do bedny. Pohodě masere, 2, minus 1. Ježíš Maria, to je jedna, ne. Jo, počkat, ty vole. To jsem se zase nechal. Já jsem se nechal nachytat, to je vůl. No. Ty krása, to je vůl, on se nechal nachytat. No nevadí. I co není v nohách, nemusí být v mozku, hlavně, že místo mozku nemám termosku, tak. Dalo by se říci. Richtung alles Gute. Tohle sem. Já budu mít za chvíli chodbu hotovou. Já si myslím. Ne, tohle jsem chtěl, tak. Já ti tady posvítím. Počkej, já to zastavím na chvíli. No tak, zastav.